Ahoj, opět se mi hlásí doktor Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Lens Island. Je to hra v předběžném přístupu, je to hra za 21 euro. Je to survival, kraftění, budování, ale překvapivě taky hodně bojování. Ona ta hra vypadá moc pěkně na obrázcích, mě lákala už hodně dlouho, ale až teďka po tom nedávným hraní Planet Crafteru jsem dostal chuť na nějaký tyhle ty jako budovatelský nebo kraftící hry. Tak jsem si zase zahrál trošku Valheim, já ho moc nehraju, pár hodin tam mám jenom. A teď mi to nabídlo Steam tuhle hru Lens Island, která vyšla, myslím, že v předběžném přístupu loni už někdy v listopadu. A vypadala moc pěkně, já jsem si dal do seznamu přání, budujete tam baráčky, budovy a říkal jsem si, je to takovej Stardew Valley v hezčí, ne pixelový grafice, ne že by, proti, ne, že by pixelová grafika byla nějaká jako ošklivá, ale každopádně je to jakoby hezčí a je tam trochu nějakého bojování, což vypadá taky hezky. Trošku mi to připomínalo takový mix právě Stardew Valley, i když v tom je taky nějaký bojování, ale je hodně taky jako jednoduchý, tak tady mi to připomínalo trošku, řekněme, jako Diablo. No a říkal jsem si, OK, to tam toho tolik nebude, to bude jenom chvilku nějaký tady sekání mečem a je tam nějaká vesnice, tam máte NPCčka, se kterým se bavíte, bude to zase nějaký příběh, kecání, vztahy, reputace a blablabla, do toho si stavíte, těžíte a tak dále. No, trošku jsem se v tom zmýlil, uvidíme hnedka za chvilku, projdeme si jenom tady nastavení, grafika, stíny, hra jde v pohodě, nemusel jsem nic tady upravovat, měnit, máme tady stíny, máme tady kvalitu, vypnout, zapnout, to je fajn, V-Sync zapnout, můžeme scalovat i uživatelský prostředí, je tady rozlišení, audio, posouvátka na hudbu a hlavní hlasitost, možná by bylo dobrý posouvátko mít i na... Já zapnu hudbu, protože já jsem měl hudbu zaplou extra jinou, Skyrim jsem tam hrál. Bylo by dobrý mít extra posouvátko na efekty zvukový, nebo efekty jako když kutáte nebo kácíte nebo něco. Co je zajímavé, když si tvoříte postavu, tak vás ta hra vyzve k výběru typu ovládání, takže si můžete vybrat buď to přes klávesnici VASD nebo přes myš, tak zhruba jak byste ovládali Diablo, anebo přes ovladač. I to uživatelské prostředí v té hře je takový ovladačový, takže se nebudu dívat, když ta hra vyjde na nějaký možná Switch, možná další nějaký konzole. Uvidíme. Nastavitelný klávesový zkratky, paráda. Pojďme dát hru, play game, já mám odehráno zatím asi 9 hodin, mám tu vytvořenou postavu, mám 66 peněz, už jsem pár stovek utratil. A podíváme se na to, o čem že to je, co tam je. Co tam je, co tam není, jestli to je dobrý, jestli to je blbý, jestli byste měli tomu věnovat pozornost. Tak, tohle je můj bejvák, vy se vlastně objevíte a já jsem tím chtěl začít to video, ale samozřejmě jsem na to zapomněl, pojďme se podívat. No na to je tady kousíček hnedka, vy se objevíte, vyplavíte tady na tomhle voru, na pobřeží tohohle ostrova, Lens Island, to Lenová ostrova nebo Lenina ostrova, to už záleží na vás, vy si můžete vybrat postavu, jestli to bude muž či žena, nebo spíš mužská, jako maskulinní nebo femininní, to tam je doslova. No a tady hnedka kousek narazíte jako chajdu 1x1 a tu si můžete v podstatě jakoby rozšířit, obydlet, zabydlet, můžete si postavit samozřejmě kdekoliv jinde, ale tak tady už je to tak nějak... započnuto ta stavba a navíc je to poměrně dobře situovaný. Ten ostrov je relativně malý, já jsem očekával, že budeme hlavně existovat na tomhle tom velkém ostrově, já si tady s dovolením natěžím nějaký věci, že budeme existovat na tomhle ostrově a budeme hlavně chodit jako po povrchu. A tady bude to jádro té hry. No, nemohl jsem se více mýlit, to jádro té hry mi připadá, že je spíše v podzemí. Máte tu několik hlavních surovin, dřevo, na to já nemám sekeru zrovna aktuálně, tak si půjdu tady vybavit sekeru. Bum, to si přetáhneme, konvičku to budu potřebovat, tak to, počkej, já se najím prvé. Tak, musíte jíst, máte hlad, tady máte zdraví, hitpointy, tady máte hlad, když jste dostatečně najezení, tak vám to doplnilo lehce zdraví.
tabulátorem otevřete inventář. Inventář je takový udělaný, jakože ve stylu máte seznam surovin, které jsou ve hře, a máte počet, který máte vlastně na těžíno aktuálně. Nemáte jednotlivě jako položkový inventář. No a vy máte maximum, který můžete mít od každé suroviny. To znamená aktuálně 500. Já mám vylepšený batoh a ten batoh mi umožňuje mít až 500 od každé suroviny. Začínáte na nějakých 100? Něco takového možná, nevím. Tady máme suroviny na nějaký kraftění, stavění, tady máme pak jídlo a pěstování a tady máme pak vyloženě stavbu, na to se podíváme. Tak jsou tu základní suroviny, tu dřevo, můžete kácet stromy. Ta těžba probíhá takovým stylem, že vy buď to mačkáte levý tlačítko a ono to dělá nějaký poškození tomu stromu, a nebo si s tím trošku vyhráváte a když si všimnete, že když já tím máknu, tak se tam objeví takový kroužek u toho, u té sekery, jo. Když stihnete máčknout znovu to tlačítko myši v ten moment, kdy ten kroužek tam je, ne když se objeví, ale kdy tam je, tak půl vteřinu potom se objeví, tak vlastně máte jako extra poškození. Je to něco jako ve Fortniteu, ale nemusíte se trefovat do toho kroužku tou myší, stačí v ten samý moment, kdykoliv jako někam, jo, kliknout. A ono se to takhle jako zvýrazní. Takže dáváte větší poškození. Funguje to vlastně i při boji. Takže já mám tady třeba takovýhle palcát a on pak dělá prostě extra damage. Takže jedna základní surovina, dřevo, další základní surovina tady z různých rostlin, to je jako tady rákos v podstatě, vlákna, pak ze začátku najdete borůvky, keřík s borůvkama, to je jídlo, základní jídlo. Doporučuji okamžitě co nejrychleji začít pěstovat, protože vy je vyzbíráte, ostrov malej, toho jídla tady za stolik není, takže vybudovat si nějaký záhony a začít pěstovat ty borůvky. Za jednu zasazenou borůvku dostanete dvě zpátky, takže to je taky potřeba brát v potaz. Ty záhony musíte zalívat, já mám teďka pokročilou konvičku, ta základní konvička má pouze dva. Jakoby dvě zalití, takže musíte furt dolejvat vodu. Můžete tu vybudovat pak takovou jako stanici zalívací automatickou, myslím, že podobně je to i ve Stardew Valley, která vám to bude zalívat, ale to já ještě nemám. Tady zalijeme kytky. Kytky v podstatě slouží jako k prodeji, pokud jsem to pochopil dobře. Kytky prodáváte prostě. Kytky jsou artikel, který... Já jsem zalil tohle? No nekecej. Který nemá vyloženě nějaký jakoby asi funkční efekt, ale prostě je prodáváte. No, tady půjdeme do baráku. V baráku já... Ta stavba tady je vyloženě taková jako estetická, kosmetická, není funkční nějak ve smyslu, že potřebujete stavit nějaký typy jako budov a baráků a tohle, abyste mohli něco dělat, ne. Vy potřebujete si postavit nějaký baráček, do kterého dáte postel, protože postel slouží ke spaní, což je přeskakování noci a ukládání hry. Potřebujete tam mít workbench, kterou můžete upgradeovat. Já mám level 2, pak je tady level 3 ještě. Workbench slouží k odemykání nových věcí, takže já si tady můžu odemknout nový zbraně, ocelový zbraně, respektive takhle. Ty zbraně tady můžu craftit, ale odemykat můžu, já už jsem tady všechno odemkl, to je problém. Ano, já jsem tady minule všechno odemkl na streamu, tak já nemám co odemknout. Odemykáte prostě další věci na stavění, na kraftění, dekorativní věci a na farmaření. Tabulátorem otevřete menu a tady vidíte, co tady všechno je. Takže na stavění, já mám odemknuto už téměř všechno, další věci si mi asi odemknou přes tu Workbench 3. Takže tady vidíte všechny jako tady základ, foundation, tady jsou různý schody, žebříky a tak dále, stěny, střechy, dveře, okna, nějaký trámy, balkóny, zábradlí, všechno možný. Farmaření, různý záhonky, na víno, na marakuju tady, tady ta nádrž na tu vodu, tady je cedule nějaká studna, že jo, tady jsou kraftící věci. Gramofon, ten nemám ještě. Počkej, to postavíme tady, dáme na stůl. Erkem otáčíme. Tak. Tady potřebujete asi všechno víceméně. Tady máte ten workbench, co jsme si ukazovali, postel, jasně. Tool chest, což je tohlensto, což je dobrý, protože ten systém nástrojů, vzhledem k tomu, jak jsem ukazoval, nemáte tu klasické jako
inventář, že byste prostě měli předměty někde v baglu a vytahovali je sem. K předmětu máte přístup pouze z těch speciálních jako beden. Jo, takže tu bednu máte jednak na tom voru, kde jste přistáli, jednak tady u toho workbench, tady dole je ta bednička. A jednak pak, když si postavíte ten tool chest, kde máte teda jakoby pouze ale nástroje, nejsou tu zbraně. Takže tahle bednička, kterou máme my v chajdě, tak ta má opravdu všechny jako věci, takže zbraně a nástroje. No a vy máte 5, respektive 3, myslím, že ze začátku, pak 4. odemknete dalším batohem, 5. taky dalším a pak ještě 6 políček, který můžete obsadit různýma nástrojema a zbraněma. No a ty si přihazujete. Problém je, že si můžete přehodit pouze v momentě, kdy jste u té truhly. Respektive, já mám teďka aktuálně třeba danou sekeru tady. Potřebuju se najíst, tak si tam dám borůvky. A teď, když jsem někde v divočině a potřebuju sekeru, tak já nemám možnost si někam vlíst do inventáře, vzít tu sekeru a dát si ji tam zpátky. Musím jít do té truhly, ať už tady, anebo ještě jedna pak v jeskyni, kam se půjdeme podívat, a vzít tu sekeru a dát ji zpátky do toho slotu. Takže to je trošku dost takový podivný tenhle systém, ale dá se nějakým způsobem existovat. No, to je nějaká hudba. OK, proč ne? To samé je tady na zbraně. Co je dobrý u těch truhel, je, že je... To je docela hlasitý. Co je dobrý u těch truhel je, že vy máte jako nějaký i, jako, že tam můžete vystavit věci, takže pak máte takový jako rychlejší přístup, že já to můžu vzít prostě tohle. To je jiný takový asi jako dobrý pozitivní věc na tomhle. No. Co je tady dál? Dál je tady tohle, co vyloženě všechno dekorativní. Nic z toho, jo, takováhle budova by vám stačila v té hře. Jo, na Steamu jsou na obrázcích různý takový jako dvoupatrový, já jsem se tady snažil něco stavět, ale je to zbytečný víceméně. Je to jenom pro vaši potěchu, pro vaše oko, jinak jako nemá to žádný význam. Tohle je jedna z velmi důležitých věcí, tohle je rafinérie, tam přidáváte palivo, třeba dřevo nebo uhlí a dáváte tam kámen, který se pak přemění na železné úlomky, dáváte tam vápenec, který se přemění na sklo, dáváte tam jíl, který se přemění na safíry z nějakého důvodu. Okay. No, a takže to je důležité. Hlavně to železo, ten kámen na to železo, to potřebujete na spoustu věcí, na kraftění těch zbraní tady a na odemykání nějakých dalších věcí. Takže když se podíváme sem, tady máme ty zbraně, takže třeba tahle ta ocelová zbraň, tam mě stojí 60 úlomků a 8 růží, takže já potřebuji ještě růže, já nemám růže. A můžu odemknout tenhle Brutal Blade ocelovej. Já si myslím, že tady bude nějaká jako ocel, taky budete kombinovat, vyrábět. Ne, nemáte furt těch surovin tady víceméně omezený množství. Tak, co se týče té postavy, pojďme se podívat do města. Jinak takhle, ještě jedna věc. Ty suroviny, tohle to je vápenec, ten najdete na, bedna, nebo sud. Uhlí a součástky. Právě tyhle součástky, tyhle ty, salvage metal, ty používáte k odemykání těch věcí na tom pracovním stole. Ty nacházíte na těch sudech nebo v bednách různě. Vápenec vždycky na pobřeží takhle najdete. Jíl vždycky na pláži najdete. Kámen, většinou, jeden jsme už natěžili, většinou někde ve vnitrozemí, anebo v jeskyni, kam se půjdeme podívat. Tak, já potřebuji si ale nepotřebuji jít zpátky, vzít borůvky. A místo tohohle, ty konvičky... místo ty konvičky vezmeme kosu a sklidíme tady, abyste viděli, jak se sklízí. Dokud nemáte kosu, tak musíte sklízet jednotlivě. Harvest, pecka. Když máte kosu, tak každá nebo většina těch zbraní tady má nějaké schopnosti. Když se podíváte, přepínáme jedničku, trojku, tak tady se mění Q, E a pak je R, ještě jsou schopnosti většiny zbraní. Takže kosa má, když dáme Q, tak je sklízení, nebo E je taky jako další sklízení. Myslím, že i ta kosa se dá použít jako zbraň. Já se najím, mám hlad. Takže to můžeme sklidit. Tak. No. Nebudu sázet teďka, protože bychom se zdrželi. Nebo ukážeme si aspoň tady. Sázení kliknete na
na záhon a můžete si vybrat, co chcete zasadit. A můžete si vybrat jednotlivý, anebo všechno. A všechno znamená celý záhon. Ne celý tohle, ale jeden celý záhon, to znamená 9 políček. Tady zasadíme takhle. Jo, tak bum. Takhle to funguje. Tohle ještě není vyrostlý, když se na to klikneme, ono vám to napíše teda v angličtině, v češtině to není. Že jsou to malé bobulky, které začínají růst, avšak jsou příliš malé a kyselé, abychom je zatím jedli. Když to, dá se to sklidit, ale dáme to jenom jednu bobulku. A vzhledem k tomu, že jsem jednu použil na to zasazení, tak je to samozřejmě nevýhodný. Tak, já mám tenhle special palcát, který jsem získal, ten je super, protože jednak je silný a jednak má dvě dobré vlastnosti, nebo útoky dva dobrý, a jednak slouží jako baterka, což je super. Tak, tady město. Ve městě bohužel nic moc není. Já si myslel, že se tady budete bavit s NPCčkama, že to budou nějaký úkoly a tady jenom jako rychlej pokec tady s tímhle starostou a to je všechno. Jo? Tady jako hezky udělali nějak to městečko a jediné, co se tady dá dělat, je obchodovat a to velmi jako jednoduše, zjednodušeně. A kdykoliv. Není tu den, noc, jakože jsou, je tu jenom ve dne a v noci tu nejsou, jsou tu prostě celodenně, 24 hodin. Takže když si vezmeme tuhle Mantis, Ashley, tak ona má Hello There, to je všechno, co má. A my si vybereme pak jeden košík tady třeba s růžema a můžeme si tady vybrat, že chci prodat 20 růží, prodat, anebo je můžu koupit, ale prodám, bum, vydělal jsem 20 peněz. Tady si prodám tohle 100, 20, bum, vydělal jsem zase, jo, tady můžu prodat tohle 100, bum, vydělal jsem. Mám 126 peněz, tada, můžete jít pak sem, tady je krejčí, tady se prodávají ty batohy, hele, tady je lepší batoh, ještě 1500, výborně, to je ten poslední, co je, já si myslím, že, ok, ten mi zvedne inventář na 1000 a přidá šestý slot na zbraně nebo nástroje, 1500 peněz, já mám 126, tak, tady můžete prodávat další věci u téhle krejčí, tady můžeme prodávat esence, esence jsou tohle, to získáváte ze zabíjení potvor, takže třeba prodáme 10, já nevím, jo. Tady můžete prodávat Lightstone. Lightstone je docela vzácná věc, kterou získáváte z jeskyně. Nemůžete ji kupovat. Všechno, tohle taky nemůžete. Esenci a Lightstone nemůžete kupovat. Ostatní věci můžete. Tady jsou jako takové nedokončené věci. Tady je kovář. U kováře můžete kupovat i úlomky železa nebo prodávat ten metal, salvage prodávat nebo jo, všechno můžete prodávat, kupovat, kromě tam těch věcí, co jsme teďka řekli. A občas tu má zbraně. Teď má tenhle, tady jsem koupil ten palcát, ten je super, ten z začátku velmi jako doporučuju. A pak je tady Refined Shield, ten vypadá taky dobře, ale piráti mají o něco lepší štít, mi přijde. Na tohle nepotřebujete peníze, ale potřebujete suroviny. Takže zatím ho koupit nemůžu, potřebuji těch esencí 80, což za chvilku dáme asi. No a ještě se tady můžeme podívat. To já jsem tady nebyl, myslím, že vzadu. Co tady je vzadu? Hej, no nic. Můžete chodit k ním domů, ale prostě tady nic není, že jo? Tady ani nemůžete jít už, ok? Tady můžeme jít. No. Dají se tu koupit nějaký dá se tu koupit takový pozemek nějaký, ale zatím jsem na to neměl dost peněz, takže jsem to neskoušel. Můžete pak dojít tady k pirátům. Jsou tady rybáři a piráti, což je takový jako, já nevím, no, fuck. Jsou tady jako frakce, řekněme, který... Ježišmarja, jsem tady spadl do vody. Který mají různé zbraně. Ty zbraně bohužel ale nejsou zas tak jako odlišný. Jo, tady na stole prodávají nějaký, on to je jako řemdích, ale je to palcát teda. Pojmenovaný to jako řemdích, ale vypadá to jako palcát, nebo nějaký Morningstar, nebo jak se to jmenuje. To kupujete už za peníze, má to nějaký staty, co se jako poškození týče, kritické zásahy, rychlost jako máchání a rychlost, nebo množství, jako jak moc z toho nepřítele odrazíte od sebe a typy útoků tu jsou, což je zajímavý, máte tu bodný, jako bodnutí, máte tu seknutí, máte tu tupý úder a máte tu jako těžbu, protože těma palcátama můžete těžit, no. Pak je tu sekera, to můžeme zase kácet stromy a bojovat taky, takže to je to, můžete prodávat sklo, to jsou sklenice, které najdete na pobřeží, takže tady můžete koupit nějaký zbraně, ty zbraně jsou v setech, ale já se k tím teďka nedostanu, protože to je v těch bednách. No, ty sety jsou v bednách, tam jsou sety a když dáte dohromady všechny
zbraně a nástroje z toho setu, tak vám to odepne nějaký special. Tak vám to odepne nějakou special zbraň, která není moc special, no. Ale budíš. Tady je pirát nějaký. Ne, to je obchodník, tak to je obchodník, to není pirát, piráti jsou ještě vedle. Ten nabízí tohle nějaký kopí, řekněme. Za 800. Průměrná rychlost z 9-11 damage, to je dost slabý, jako. Jo, to je, má to dobrý crit damage, ale nevím, co ovlivňuje to, jestli dáte crit, jo. Protože tu nemáte žádný levelování, žádný levely, žádný skilly, žádný body nikam nerozdělujete, žádný staty tu nemáte, takže nevím, co to ovlivňuje. Rapír, vysoká rychlost, 6-9 damage, jo, to je docela jako slabota. Já mám palcát, ten má... ukáže se mi to, 3 až 14, má teda speed low, ale má high knockback, možná ten rapír, já mám teda ještě tohle, 7 až 12, high speed, jo, tak to je porovnatelný, 7 až 12 damage, tohle má 6 až 9, ten rapír, a má to speed high, low knockback, tahle šavle je prostě lepší, jaký důvod mám kupovat tohle, že jo? Jenom abych sbíral ten set. No a tady ten štít, ten je dobrý teda, ten je lepší, má pasivní blok 40, aktivní blok a snižuje to rychlost teda o 0,87, ale to je dobrý. No. 650 peněz, no, musím ušetřit ještě. Takže to jsou takovýhle tady lidičky, ale není tu žádná reputace, nemusíte nic sbírat, nemusíte nic odemykat, prostě to mají, je to tak jako hodně zjednodušeně teďka udělaný, nevím, jestli to plánují nějak jako udělat, tady jsou piráti, zase ty nabízejí další věci, jestli to jako plánují nějak jako udělat, řekněme, zajímavějíc, no. Takže to je další část tedy. První část je to vaše obydlí, kraftění, budování, který je takový hodně, nevím říct zjednodušený, ale prostě nejdůležitější ta farma, díky který vyděláváte peníze. To vaše obydlí je sekundární, protože tam si umístíte 3-4 věci a tím to hasne, nepotřebujete víc, zbytek je dekorativní a upřímně plýtvání surovinama, který můžete využít jako jiným způsobem. Asi tady natěžím ty borůvky. A... další částí té hry je to město, kde ty suroviny utrácíte nebo kupujete, případně kupujete zbraně, že jo, lepší. No, nemusíte nic odemykat, nemusíte nikam jako nepostupujete, žádný postup v té hře není. Není tu mapa, což může být ze začátku dost jako matoucí pro lidi. Mimochodem tohle to je kámen. Obyčejný, jo, tady mám taky kámen a ukážeme si, jak vypadá uhlí a jak vypadá železo. Uhlí a železo můžete natěžit pouze v jeskyni a ty jeskyně právě jdeme, ta je zde. Tak. No, teď jsme víceméně prošli celou mapu na povrchu, jinak je to všechno stejný, jsou tam jakoby nějaký místa, kde jsou mosty, které můžete opravit, ale víceméně nikam nevedou. Vejdou k nějakým ruinám, kde téměř nic není. Tak tohle je vstup do jeskyně. Jeskyně je takový klasický dungeon, skoro jak v Diablu. Na začátku jeskyně máte truhlu, kde si můžete proházet ty vaše předměty a můžete si vyloženě vybrat, s čím chcete jít do toho dungeonu, což je fajn. Máme tady pochodeň nějakou i, kterou jsem jako nějak nevyužil nikdy. A můžeme si vybrat, já mám ještě kladivo, to je docela fajn, ale dlabu na to budu používat jenom tu šavli a jenom tenhle palcát, protože ten je strašně skvělej. Má totiž jakoby baterku, no. V té jeskyni, jak jsme teďka si mohli všimnout, se všechno obnovuje, takže čas od času se tu obnoví tenhle ten sud, který se může objevit různě tady na jiných pozicích. V jeskyni se nachází různý pochodně, nebo lampy a koše s ohněma, ty můžete zapalovat přidáním paliva. Uhlí tam přidáte, zapálíte a ono to hoří. Jednak tyhle lampy to slouží jako osvětlení a ty koše, který pak různě nacházíte, slouží jako takový body, kde se můžete vyléčit. To si ukážeme asi na jim, protože mám hlad, když budete mít velký hlad, tak vám bude ubývat zdraví. Tak, tady vidíte ten kámen obyčejný. Tohle je kámen, to je prostě hrouda kamene, to když budu těžit, tak mi z toho vypadne kámen. Stejný, ale v podstatě design má tenhle ten. Ono to vypadá stejně, ale jsou tam takový malý nějaký výrůstky na tom. No a to je uhlí, takže když tohle budu těžit, když to natěžíme,
Tak. Já používám palcát na těžbu, je to víceméně stejný. Tak jsem získal uhlí. Kromě pár kamínků, tak jsem získal i uhlí. Takže tohle je jeskyně, zde těžíte hlavní kámen, železo, ale taky uhlí. Můžete skákat a dělat kotrmelce zároveň ve vzduchu, což je super. Získáváte zde různý ty salvage metly, ty kovy, který pak používáte k odemykání dalších věcí, získáváte tu tady ten oheň, a tohle jsou nepřátelé. Oh, mimochodem, oni se taky léčej, ty bláho, to jsem nevěděl, teď jsem si toho všiml. Ty nepřátelé se léčej u toho ohně. Wow, ok, to je novinka pro mě. Dobrá, zajímavý. Tak. Pojďme dál. Ty nepřátelé se taky respawnujou. Ty nepřátelé mají speciální takový jako spawnovací líhně, kde se tvořej. A ty můžete zničit, ale ty se opět taky obnovějí, stejně jako všechno. Ty nepřátelé mají určitě, jo, tady jsou zrovna ta líheň, takže to zničíme. Můžeme použít ten speciální útok, to je třeba kvéčko teďka. Vedle. Dobrý. Jo, různý ty speciální útoky jsou. Tady je železo, mimochodem. Opět, vypadá to jako kámen, ale jsou tam takový kousky, které vypadají jako ty úlomky železa. Takže to je železo. Tak, skočíme dolů. Tenhle oheň, ten mě vyléčí. Bum, bum, bum. Jasný. Půjdeme dál. Myslím, že musím jít doleva. Jo. Mapa tu vážně chybí. Bylo by dobrý, kdybyste ji mohli najít, nebo ji vyrobit třeba. Bude po mně, já není kašlu. Tahle jeskyně je odzónovaná. Tohle je v podstatě první, jakoby zóna, ne, tudy ne. Tohle je v podstatě první zóna, kterou projdete. Tady je velký spawn těch nepřátel. Jeden, dva a tam je třetí. Tyhle dva velký spawnujou ty velký nepřátel. Tady je past. My se projdeme bokem a ono to zasáhne ty nepřátelé. A tady na mě naběhnou další šmejdi. A já musím ničit ty spawny, ale hlavně. Myslím, že tady na mě nemůžou. Tak. Oni na vás nemůžou útočit, když jste nahoře, tak já se vyléčím trochu a budeme útočit tady. Zničíme ten spawn, zničíme i je. Nemám já ten štít? Jo, ten štít bych si mohl vzít do ruky, že? Protože ten štít přidává i pasivní. Já nepoužívám aktivní tu obranu. Jakože podržíte štít, protože ono vám to sníží to poškození, který obdržíte pouze o 60% nebo něco u tohohle štítu. Ale tady by měl být... Není, ten mi zase... Tady zautočil. Když spadnete dolů, tak se zabijete, ale nic se nestane. Objevíte se hnedka vedle. Přijdete o 10 zdraví, ale to je zanedbatelný. Ale objevíte se hnedka na tom samém místě. Všechno se tady respawnuje, získáváte tady tyhle ty, ale marakuja dvakrát. Tady mimochodem je taková hádanka skákací, když vyskočím, dá se tady vyskočit nahoru na tohle, nemusím přes tohle. Tady když vyskočíte nahoru, tak tady je pak bedna, to je vaše první bedna, kterou najdete s těmahle lightstonama, což je super. Tu potřebujete na zisk tohohle z toho palcátu, jo, mimochodem, takže to pozor. Nějaké pocity, tady nějaký ten oheň není, no tak. Můžete obejít nebo přeskočit, tady bych měl mít oheň, ne? Není tady oheň? Tady je oheň, dole je oheň, tak výborně. Já můžu sem, oni tady budou stát pode mnou trošku. Občas najdete místa, kde oni se budou združovat. To množství těch nepřátel se spawne, který se spawne je omezený. A je to dobrá farma, protože získáváte tyhle ty Dark Essence, který pak můžete prodávat. Já asi zemřu. A já bych měl bojovat tady u těch spawnů, aby se přestali spawnovat. Samozřejmě, až budete mít víc těch, nebo až budete mít třeba lepší zbraně, jestli tady budou nějaký, protože teď mi přijdou ty zbraně všechny dost taky jako podobný.
tak můžete asi vyloženě bez problému tady bojovat. A hezky si to tady nafarmit. Já nemám bobule! Musíme využít past. Okej, okay, fuck. Jsem se popil přímo. A teďka, když mě zabili oni, tak se přenesu zpátky. Jo, když spadnete, když se zabijete sami, ano, tak se přenesu sem. Výborná práce, doktore, to si to hezky ukázal. Jediný problém tady třeba s bobulema je, že vy jich můžete dát maximálně 25 do toho slotu. Jakmile vám dojdou, tak to zmizí a musíte je tam dát jakoby znova. Což může být trošku problém uprostřed boje. Samozřejmě pak chcete ty lepší věci jako marakuja a hroznový víno, který asi přidávají víc jídla. Nejsem si jistý, protože nic takového se u nich nepíše. Jo? Tam nemáte žádné informace o tom, kolik zdraví přidávají a tak dále. Takže to je ono. No tak teďka v podstatě jsme si ukázali veškerý obsah, který Lens Island nabízí. Je to teda to kraftění, stavění, pak je to to město, nebo ta vesnice, to obchodování tam, kupování a pak je to tahle jeskyně, která má minimálně, blbečku, tam neumíš skočit, která má minimálně, ty vole, fakt že ne, tři zóny. Ty, OK, dobrý, tak já tady asi neproskočím už dál. Tak. Tři zóny, tohle je první zóna. Tam, kde jsme umřeli, to jsme se vydali do druhé zóny. A pak je tam třetí zóna, do které jsem ještě nevstoupil. Je tam jedna zajímavá, mimochodem tyhle ty malý, jde zabít, že na ně skočíte. Z nějakého důvodu. To tam je prostě v té hře, já nevím, jestli to je schválně. Nebo, jo, jestli to je jako nějaký pomrknutí, nějaký, já nevím, Super Mario, nebo prehistorika, nebo co já vím. Je tam zajímavá mechanika v té druhé zóně, kdy se dostanete do takové jako, oblasti, která vám uzamkne východy, nemůžete se dostat ven a jsou tam čtyři spóny a chrlí to na vás nepřátelé a vy je musíte zabít. Taková zajímavá jako farma na ty nepřátele, takže to tam je takový jako ovzláštění trošku, ale jinak je to prostě jenom procházení, občas najdete nějaký, je tady město, v té druhé zóně je město, já můžu na ně skočit, bum, a můžete dávat taky jako série, že na ně skáčete, že můžete, nejvíc jsem proskočil asi 5 nebo 6 nepřátel. Naraz. Oni by měli mít nějaký dosah, po který mě budou sledovat, ale nevím. Přepneme na šavli, bum bum bum, ta má strašně rychlej útok. Má jenom teda jednu speciální schopnost, ale tím si vystačíte. Tohle je Warpstone. Warpstone aktivujete pomocí těch Lightstoneů, jak jsme si řekli, který najdete tady, to jenom 3 tady najdete, ale vy když ho aktivujete a kliknete na ně, tak můžete dát Warp a tím se teleportujete ven z té jeskyně. Těsně vedle její vchod. Nemůžete se ovšem teleportovat dovnitř jeskyně. Což je škoda. Protože ji musíte vždycky projít znova a vždycky zabíjet ty stejný nepřátele, který už jste zabili. Takže po nějaký chvíli to začne být trošku repetitivní a drobátko otravný. Možná, nevím, uvidíme. Vzhledem k tomu, že vlastně využíváte ty suroviny, který z nich padají, tu Dark Essence, která z nich padá, jako pro výdělek, ne, to je jeden ze zisků peněz, tak aspoň něco z toho máte. Nejsou tu zkušenosti, jak jsem říkal, takže opravdu to je jediné, co z toho máte.
ten boj jako takovej samotný je fakt dobrý. Jo, ten pocit z toho boje, to bojování, je dobře udělaný. Souboje jsou fajn, s tím nemám problém. Můžete i přerušovat útoky pomocí toho kotrbelce. Jo, takže to je výborná záležitost. Můžete se uhýbat, nepřátelé mají různý typy útoků. Vy máte různý typy útoků. Ten boj je tady překvapivě velmi dobře zpracovaný. Myslel jsem, že to bude jenom takový jako doplněk do té hry. Jenom taková jako postranní záležitost a stává se z toho jedna z těch jako hlavních nějakých mechanik v té hře a jedna z takových jako asi zábavnějších věcí, které tady můžete dělat. Protože to stavění mě tady opravdu jako nějak extrémně nenadchlo, ten stavěcí editor je dost divnej. Nebo on je částečně dobře udělaný, ale zároveň je docela otravný. A to asi vystihuje tak nějak celkově Lens Island. Spoustu věcí je tu dobře udělaných, zajímavě udělaných, chytře udělaných a pak narazíte na spoustu věcí, které jsou fakt jako hloupě udělaný, nedomyšlený a nedodělaný prostě. Takže je to takový zvláštní. No, ale ten boj je fajn. Jo, zase, boj je super, ale proč není žádný progres té postavy? Proč nelevluju? Proč nemám skilly? Jo, když je tady takhle dobře propracovaný boj, proč tady není tohle stop? To je další kámen, jsem vlastně jakoby v té druhé zóně. I vlastně v té druhé zóně je ten druhý kámen. I v první zóně žádný kámen není. Tak a tady ta oblast, já tam nepůjdu, protože to je fakt masakrózní boj a teď se mi to dělat nechce, ale když projdete, tak se to uzamkne a tady je jeden spawn, druhý spawn, dole, vlevo dole je další, vpravo dole je další a musíte je porazit, až je porazíte, až je zničíte, tak se vám to odemkne a můžete jít dál. Ale potřebujete to porazit, potřebujete to zničit k přístupu k další zóně, k dalšímu postupu, že to můžeme tady obejít, ale stejně se dostanete pak k tomu. No, takže Lens Island jako je to zajímavá hra, hezká hra, má pěkný animace, má pěkně udělaný boj, hezká grafika, audiovizuálně je to taky v pohodě asi. Jsou tu nějaký útržky jakože příběhu, prostě narazíte takovýhle jako poznámky a zjišťujete, že se tady něco stalo, něco dělo a postupně skládáte ty střípky, ty mozaiky dohromady. Bohužel je nemáte nikde jako asi uložený, nebo já nevím, jako jak bych se k ním dostal. Jo, tady není žádný jako žurnál, nebo jo, tady není žádný deník, takže si to musíte pamatovat, protože teď je zpráva 12, tady výjdu a tady budou další zprávy. Tady je zpráva, tam byla 12, tady 23 a tady je 36, to, tak mezi tím jako najdu asi další někde zprávy, ale musím si pamatovat, co to bylo za zprávy, no. Takže tohle je Lens Island, no. Je to zajímavá hra, v mnoha aspektech jako ještě nedodělaná a hlavně někdy i nedomyšlená hra. Za 21 euro předběžný přístup. Toho obsahu, co se craftění, stavění týče, ten v podstatě ještě mi zbývá odemknout level 3 workbench a jsme hotoví, takže tam nic moc není novýho. Co se města týče, nevím, tam jako ty lidi nemluvějí, není tam žádný příběh, questy, nic, takže tam jsme asi taky hotovi, můžeme jenom nakupovat zbraně, sbírat je. Já bych se mohl teleportovat možná zpátky, abychom si ukázali ještě ty sety. Sbírat je a jestli tady najdu ten Warpstone. A ten byl možná tam, že jo? OK, ten byl možná tam. No, sbírat je a odemykat tak další ty předměty. No, a to je taky tak asi všechno. A pak tu máme tohle, tu jeskyni, kde je asi nejvíc obsahu. A to jsem ještě neprošel, ještě mi zbývá ta třetí. Ta třetí zóna, možná je tam čtvrtá, nevím, kdo ví. A to je vlastně jako vše, co je v té hře. Mám 9 hodin, objevil jsem, myslím si, že většinu z toho, co se tady objevit asi dá. Venku tady nic není, ta mapa je jako malá.
žádný odemykání dalších zón, nic. Jo, jsou tu budovy, jsou tu prázdné baráky různě po ostrově, který to píše jako, tohle by byla dobrá tohle by byla dobrá budova pro dřevorubce, tohle by byla dobrá budova pro rybáře a tak dále, a tak dále. No ale jak ho tam dosadíte, jak ho tam dáte, to už vám jako, to už nevím. No, takže pojďme se podívat ještě tady na tu bednu, tady na tohle. Tak, tady jsou ty sety, ten skolik, já mám iron železný a můžu si vyrobit tenhle ten sekáček, nebo co to je, který má velmi nízkou rychlost. Pak máme ocelový, to jsou ty, co tam mám teďka, pak mi to dá tenhle flamberg asi, nebo co to je. A pak máme rytířský, a to jsou už od těch lidí, který vlastně potkáváte v tom městě a můžete tam nakupovat od nich ty věci. Takže tady máme ty piráty, tady máme ty rybáře, tady máme pak přírodní, tam je nějaký druid, myslím, že ještě někde v tom městě. Refine, to mám já teďka, tam byl ten štít u toho kováře, že jo, další tři zbraně, to jsou asi nejlepší tenhle set, mi přijde. Forge, to je crafting nějaký asi další, tady mám ty konvičky, tady exotický nějaký zbraně. Ještě tady jako dostala dost předmětů na objevení, jo, ale ta hra má ještě velký kus před sebou. Zatím, pokud vyloženě máte rádi tyhle hry a potřebujete, máte nahrány už spousty hodin a hodin v jiných hrách, který vás už nebavějí a chcete vyzkoušet něco nového, tak asi proč ne, že jo, když máte 21 euro volných. Pokud ale vlastně jako nechcete utrácet za každou takovouhle relativně novou hru a nemáte ještě nahráno, nemáte nahrány ostatní podobné hry, kterých je fakt spousta a můžete si zahrát hry, které jsou v lepším stavu, hotový nebo minimálně se blíží něčemu, co se dá považovat za hotový stav, tak doporučuji spíš tamto a tady počkat a sledovat to. Ta hra bude dobrá, jestli fakt udělají všechno, co by se dalo udělat v té hře, jestli tam implementují všechno, co by se dalo implementovat, tak ta hra bude super. Ta hra bude fakt dobrá. Ale zatím bych čekal asi možná upřímně, no. Takže jo, tohle Let's Island, video dlouhý zase, jak já nevím co. A já vám děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Ze hry Let's Island a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.